Jo, samozřejmě tady máte. Normálně nedělá takhle velký nákup, ale já jsem pozval syna, víte, přijde. Prosím. Na návštěvu s celou rodinou, taky si něco pořádného upuchtit. Dobrý oběd, aby měli radost, aby jim to chutnalo. Já vařím dobře, vařím rád a hlavně, když je pro koho. A pak ta radost, když jim to opravdu chutná. No, to je dneska opravdu. Ty krávo. Tak to bylo chlup, ty vole. Tak to vytáhni. Kde jdeš pryč? Zítra. Tam budu za sebe dělat 2 měsíce šaška někde v kuchyni. Tak ať to dáš. Na zdraví. Na tvoje, tati. Na zdraví. Jsem moc rád, že jste přišli. Doufám, že vám to bude chutnat. U stolu žádný mobil. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Fakt dobrý, dědo. Tak ahoj, dědo. Pa. Nashledanou, tatínku, děkujeme. Děkujeme. Tak ahoj, tati. Ahoj, ahoj. Kdy se stavíte? No, zase kolem 5. Budu se těšit. Pa. Pa, Karle, počkej. A kup něco rodině. Díky. Ahoj.
hovory s osobností. Ovšem tentokrát ne z Prahy, ale z kanadského Toronta, kde právě zpovídáme legendu české populární hudby Milli Beanovou. Milli, mohu vám tak říkat? Ovšem, můžete. Milli, co je pravdy na tom, že se po více jak 40 letech vracíte zpět do České republiky? Ano, vracím se. A stýská se vám po rodné vlasti? Stýská. Připravujete v České republice ještě nějaké koncertní turné? Měju se a brečím navzdor srdečním křečím. Jsem atrapa pro pány a místo fénixe pírko od vrány. Láska často bolí jako rána holí, jak studená sprcha někdy v kou. Dobré ráno, pane ředitel. Matoušku, a tohle není pořádně zametený, že ne? Tamhle máte kůru. A zaparkujte mi auto, Matoušku. Dobrý den. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Dobrý den, pane řediteli. A vy jste kdo? Ondra. Jaký Ondra? To je, pane řediteli, praktikant ze střední školy. Budu to teď mít 2 měsíce praxe. Praktikant? No. Co no? Jak se to vyjadřujete? Podívejte se, v jakým jste prostředí. Pojďte sem vy. Vemte ho, ubytujte ho a odveďte ho na pracoviště do kuchyně. Ano. A ty si dávej pozor, kdo se ti tady válí. Na recepci. S igelitkou jak na hlavním nádraží. Jistě, pane řediteli? Tak pojďte. A ten tlustioch, to byl ředitel lázní? Ještě to tak. Dřív tady začínal jako obyčejný recepční. Pak ale věděl, kde leštit kliky a dneska je z něj obchodní ředitel. Teďka bych chtěl být ale ředitelem celých lázní. A kdo to vede teď? Starý pan primář a jeho manželka. A ten je v pohodě? Jo, ten je skvělej. Co to má znamenat? Co pak myslíš? Tvůj rozhovor v novinách, kde tvrdí, že lázně za našeho vedení už nejsou moderní. To je názor, primářko. To je názor. Ty jsi takovej zmetek, Viktore. Takovej zmetek. Jo, málem jsem zapomněla. Představ si, že jsem potkala recepčního, jak ti nese chlebíčky a z chutí ti na ně plivnul. Dobrou chuť, pane řediteli, a ať vám nezaskočí. Ty jsi tady na praxi? Hm. Na jak dlouho? 2 měsíce, ale když mi to tady nebude bavit, tak klidně vypadnu. Až tak? Jo, já tomu tloušíkovi ještě ukážu. Let číslo 3806, Airbus A319, je odbaven a připraven k odletu. Prosíme cestující k přepážce odbavení. Welcome to flight number 3806 Airbus A. Máš docela výdrž.
Tak jsi přece přiletěla. Hezká kytka, děkuju. Co se stalo? Dostal jsi můj dopis? Taky jsem ti jeden napsala. Ale já jsem žádný nedostal. Já jsem ho taky neodeslala. Ah. Pojď do auta. Kufry mám nahoře. No jdem. Kam? K tobě. Ale u mne... Máš přece doma jednu postel navíc, ne? Na tebe nikdo nečeká? Ne. Ani nikdo z příbuzných? Ne. Ale novináři tebe čekali na letišti, ne? Ne. Jsi velmi stručná. Ano. Naučila jsem se. Totiž, aby se rozuměl, Mílo, u mě prostě přespat nemůžeš. Ale já zaplatím hotel. Ale cukroušku. Já nechci spát ani u tebe, ani s tebou. Já jsem tě chtěla jenom vidět a něco s tebou probrat. Počkej, že mnou probrat. Neboj, nebude tě to nic stát. Ano, tak. Prosím. Zkrátka dobře. Když jsi mi napsal, tak jsem se rozhodla, že se chci vrátit a vidět ještě jednou všechny svoje spolužáky a kamarády. Žije z nich ještě vůbec někdo? Jenom pár. No tak těch pár. Vlasto, Hrgot, nalej mi něco, to tady nemáš ani víno? Už to bude? Zkrátka bych je chtěla ještě vidět, no. Jak to chceš zařídit? Co pak vy se nescházíte? No tak pravidelně už ne, dlouho. Naposledy jsme se sešli před 5 lety a to ještě organizovala chudinka Jana Bednářová. No vidíš, a už je taky nebožka. A to jsme se vlastně tenkrát sešli naposledy. Tak tentokrát to zorganizuju já. A cože tak najednou? Jak dlouho tady ještě budeme? Prostíku, ty můžeš být zítra mrtvej. Počkej, to neříkej vůbec, to mě nestraš. Já o tebe prostě potřebuju adresy spolužáků a kontakty na ně. Zbytek zařídím. Představ si, tak jsem jí zbalil a pozval jsem jí na to, představ si, na čaj. A víš, co mi řekla? Řekla ti, že by nešla. Jak to víš, když jsem přece nebyl. Umím si to živě představit. Hele, a to si já jen neřek, že jsi s manželkou oslavil nedávno tuhle tu diamantovou svatbu, že ne? Ti děkuji, dobráku, diamantová svatba, to by bylo 150. Ale jsi nějaký vážný, Lubínku, co s tobou? Čověče, není to ono, víš, no prostě se mi nechce nic dělat, no. Jo. Píchá mě to u srdce, víš. Nechutná mi jíst. Nemůžu dejchat, čověče. Spát. Ale průjem ten ti jde, viď? Jo, to mi jde. No, krátka, není to ono, víš, já není vím. To ono. Podívej, nic horšího se ti nemůže stát, než že umřeš. A to mě strašilo. No, znovu se narodíš a pak to pěkně roztočíme, co říkáš. Jo, už se vidím, jak se točí. No. Já jdu na pokoj. Mám tam nějaký psaní, podívám se na to. Jo, hele, a stav se u mě. Mám výborný gulášek, ale výborný. No to se stavím rád. No, 3 dny starý, aho. Ten ti bude chutnat. Určitě. To si pošmákneš. Tak určitě. Určitě, ahoj.
Co vydám ti, jsou to Vietnamci. Manželka mě koupila na trhu ponožku. Jsou jako z plastu. No, teď to taky dělají z plastu. No, všechno je to z plastu. I ty jejich blbý nudle do polívky. Vás, chlapi, jak se o tom bavíte, tak je mi z toho akorát šoufa. Tak dáte si ještě něco? Tebe bych si dal, Martič. Tebe. Ale pane Stutlík, co byste se mnou dělal? No, to by ses ještě divila, co já všechno umím. To by ses divila. No, ne, jako ty mladý kluci, vy. Chlapi, já jsem rád. No. Že si večer lénu a usnu. No ne, několikrát všechno tak bolí, že já ani usnout nemůžu. Počkej, teď drž hubu. Vrací se, vy? No, ještě by si myslel, že jsme nějaký děci, ne? Pane Stupník, mám pro vás nějaký dopis. Ale děkuju, kocourku. Adame! No, co je? Prosím tě, tohle to bude určitě nějaká sranda. Ale ty si myslíš, že nám všem zaplatí týden v lázni? Ty tomu věříš? Každý není tak lakomý, jako si ty. Jo, tak já jsem lakomá, jo. Když jsem tak lakomá, tak mi vrátíš ty 2000, co jsi si půjčil z důchodu na tu novou hru do počítače. Já se jdu domluvit s Lubou, co si vezmeme. Tak to bude nejlepší. A pozdravuj ho! Nazdar. S pánem Bohem. Lubo, to bude jízda. My tu pozvánku dostali taky. Co pak tu děláte? Promiňte, já jsem perníkář. A přišel jsem za Lubou, který za panem Augustou. Pan Augusta v noci odešel. Jak odešel? Kam odešel? Je mi to moc líto. Nechal to pro vás dopis. Dojdu pro něj. To cítím, kamaráde, je konec. Od teďka budeš muset ty lumpárny dělat sám a věř, že je budeš dělat dobře. Věřím ti. Bylo to krásných 65 let, kterých jsem tě znal. Ale všechno jednou skončí. A já cítím, že můj konec se blíží. Mrzí mě, že ti nedopřeju na mým pořbu nějakou pařbu, ale mladí mě chtějí vysypat na zahradě. Díky, Adame, za všechno. Bylo to s tebou krásný stárnutí a snaž se ještě užít si život. Ahoj. Jsi přišel? Co tak brzo? Jindy se vracíš až k půlnoci. Tady máš. Co to je? Ukradl jsem poštěčku. Ale, co pak se stalo? Přišel jsi dřív. Pivo z tebe taky netáhne. A jak vidím, z důchodu nechybí ani tisícovka. To Augusta zemřel, nebo co? Ty jsi to věděla, když jsem za ním šel. Ale já to nevěděla. A proč mi to říkala? Já nevím, já jsem to řekla jen tak. Všecko je ztracené, všecko. Já nikam nejedu.
Ale kam jdeš? Na výlet s Bínovou. Ale proč by si nejel? Nejedu! Adame, tak už se netráp. Takový je život. A věř mi, kdyby Luboš žil, určitě bych chtěl, aby si na ten výlet jel. No tak, Adame, nebuď smutnej, netrap se. Všecko zase bude dobrý, uvidíš. Ahoj, Mílo. Ale... No, to je překvapení. Po tolika letech... Ahoj, moje dcerka. Dobrý den. Moje dcerka. Dostala jsi pozvánku, za dva týdny vyrážíme. Dostala a moc se těším. No, akurát čekám si. Pobyt v takových drahých lázních, to tě muselo stát hodně peněz. To všechno hradí Evropská unie. Revitalizace seniorů, rozumíš? Ach, tak, no tak to ano. Budeme se těšit. No. Ahoj, Milo. Ahoj. Ahoj. Zastanou. Ahoj. No tak to byla ale náhoda. To jsem ráda. No, tak doufám, že pojedou všichni. Těžko říct, ale v každém případě jsme pro to udělali, pardon, ty jsi pro to udělala, Maxim. Děkuji ti za pomoc, Krastík. To ne. No to je humáč. Já tě mám opravdu moc rád. A ty to přece víš. Tak jo. Tak naviděnou. A tě to brzy. Hodně brzy. To byla ta Miluška? Karle, co ty tady? Já ještě nejedu. Tati, já ti tady nezalejvám kytky. A ani nebudu. To počkej, to mě ani neříkej. Já skutečně na pár dní potřebuju odjet. Hodně jsem o tom přemýšlel, radil jsem se i s tetou. Ale proč? Ty tam jedeš především kvůli té Bínové, že? Já tam jedu na výlet. Jedeš tam kvůli ní? Na starý kolena ti popletla hlavu. Tak Karle. Co pak nemám pravdu? Když už je toho plný město. Ale... To ti přece nepřísluší soudit. Já taky... Vůbec nevím, proč nechceš, abychom se scházeli. Proč? Dej jen o peníze, co si myslíš? Prosím tě, to napadne na tebe, co pak já... Nejde každému jen o finanční prostředky, co pak já... Co pak já jsem nějaký milionář? No a nejseš snad? Vždyť jenom tenhle barák má několika milionovou hodnotu. A přitom sama tady nemá vůbec nic. Jak to víš? Nechal jsem si to o ní zjistit. Chce tě jenom využít. Na starý kolena, že by se najednou zamilovala do někoho, koho 40 let neviděla, nenech se vysmát. Karle, nezlob se na mě, ale... To prostě není tvoje starost. Není. Tak to je výborný. Když umřela máma, to jsem ti byl dobrý. Měli jsme tě u nás, utěšovali tě, starali se o tebe, živili tě. Živili, jo? Karle, že se nestydíš tohle vůbec říct. Já si myslím, že bys měl odejít. Jak chceš, tati? Tak já jdu.
A ty máš noc na rozmyšlenou. Buď tam pojedeš, nebo zůstaneš tady a všechno zůstane při starým, jo? Počkej, to má být ultimátum, nebo co? Jestli budeš s ní, tak se zbytkem rodiny nepočítej. Karle, víš vůbec, co říkáš? S Bohem. Bude to tedy asi byt pokojů. Proč vůbec manžel nepřišel? Není mu dobře. Příště by se mohl alespoň omluvit. Pořád je tu šéfem on. Objednala si to paní Bínová a počítá s tím, že tady bude mít absolutní soukromí. Jsou to všechno její spolužáci. Ty na to dohlídneš. A kde přijedou? Přijedou zítra. Nesmíme taky zapomenout na to, že tu stále máme naše VIP klienty. A především rabinku Švarcovou, která je pořád předsedkyní dozorčí rady Stromu života. A má tam zásadní vliv. Co ten kluk v kuchyni? Zatím bez problémů. No, já si na něj ještě posvítím. Jinak, pane řediteli, četl jsem tu vaší směrnici. Je výborná. Stojí to většiní z odpadky a pokrém. Dík. Tak mám půlku za sebou. To se máš. Já jsem tak nějak tušil, že s tebou budou problémy. Ty nemáš žádnou práci? Já jsem tady za smetím. Vypadni. Ino. Najednou víte, jak se jmenuju, jo? Ale já přece vím celou dobu, jak se jmenuješ. Začínali jsme tady spolu. A ty kejmy. Já myslím, že už chápeš, kdo prsy povede celé lásně. Tak se podle toho ke mně chovej. A jak se mám podle vás chovat? Hezky. Já myslím, že víš, co je pro tebe nejlepší. A do práce, do práce. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem dcera paní Nýčové. Pamatujete se na mě? A, promiňte, samozřejmě. Pane Hybš, maminka zemřela 2 dny poté, co jste nás potkali. No to je mi opravdu líto. Ona si hrozně přála jet s vámi na ten výlet. To já chápu. Pane Hybš, vemte si ji aspoň, prosím vás, takto. Myslíte opravdu vážně? To bylo maminčino přání. Děkuju. Naschledanou. Ahoj,
já tebe ráda, ty. Tak jste spolu přece jenom zůstali. To víš, zvyky železná košile. Ahoj. Ahoj, stukni. Ty ses nějak zcrknul, ne? A vy jste kdo? Já jsem Nýdrlová. Jára Nýdrle je můj manžel. On s váma chodil do třídy. Ano, on ano, ale... Musel zůstat doma. To víte, někdo se musí starat o domácnost. Aj, Kamila. Ahoj, ahoj. Ahoj, Franko. Ahoj, Nada. Ale koukám, jsi nějaký zrasovaný. No, popovídáme si potom. Vůbec se nezměnila, ta má pořád navroušený jazyk jako břitva. Ale jdi, prosím tě. Pojďte, pojďte, brouci, pojďte za mnou, pojďte. Kamilo. Ano. Vlastík s váma nepřijel? Ne, nepřijel. Dobrý den. Milé dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jménem svým a jménem zaměstnanců Stromu života přivítal u nás v lázních Bělohrad. Bělehrad? Bělohrad! Doufám, že se vám ty u nás bude líbit. Ty už jsi zase hluchej. Osobně proto udělám maximum. Dobrý den. I já bych vás ráda přivítala a oznámila vám, že nebudete pouze odpočívat. Připravili jsme pro vás bohatý program z našich aktivit. Především cvičení. Moje krédo je ve zdravém těle zdravý duch. Ta teda to tělo má. Tak co? Fešando? Prosím vás, nebuďte oplzlí. Areál našeho hotelu je poměrně rozlehlý. Pokud budete potřebovat, máme k dispozici plánky budovy. Tak v tomto pokoji budou pánové pan Fíla a pan Stuchlík. Díky. Hezký pobyt. A tady budou manželé Pernikářovi. Ale já bych radši spal s chlapama. A to jako proč? No, proč no? Chlapi jsi tamhle, ženský tamhle, no. No, jenomže ti muži nemají s sebou manželky jako ty. Ty prostě budeš spát se mnou a hotovo. A hotovo. Pane, jo, myslím, že mě ostrá. No to ty seš přeslazenej. Ježiš, jak to tam strkáš. A tady bude paní Nýdrlová s paní Kamilou. Dej to. Hezký pobyt vám přeju. Ano. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Hele, noví pacienti. No jo, důchodci. Paní, co hledáte? Ale cigára. Škoda, že se cigarety nedají prozvonit, ještě tamhle možná. Jo, je to dobrý. Je, to je blaho. Hele, ty moji spolužáci, to jsou určitě pěkný paka. To já nevím, já je neznám. Můj manžel až takový pako zase není. Ale ty moji určitě jsou. Já na to mám čuch. Já mám taky čuch. Dobrý den. Madam, proč tady kouříte? Je to cítit po celé chodbě. Co říkáte? Proč kouříte tady? Proč nekouříte venku, před budovou? Jakou vodou? Ježíš, promiňte, mě asi zlobí na sluchátko. Proč kouříte? Proč tady s tím prominutím smrdíte? Proč? Vy chcete taky? A já jsem si vzala poslední. Naschledanou. Naschledanou. To jsem ho asi pěkně načudila, co? Ale musím říct, je to pěkný mužský. Holka, mně se tady docela líbí. On přijel cirkus. Indiánská provazoleskyně. Já
či palačinku. Palačinku. Malinovou omáčku, tvarou, mandličky, skořicový cukr, jaký libo? Malinovou omáčku. No, určitě, já jsem tady dělat. Jsem si nevšiml. Už od 6 hodin. No. Kde je to moje modrý chodítko? Když to není moje. Ale paní, no co se rozčuje? Já jsem taky občas barvoslepej, no. No ale to není moje. Ale to je dobrý, to je dobrý. Takže první slečna, druhá slečna, třetí slečna. Jo, to jsou slečny. Pojď se do klidu, prostatiku. Já mám náhodou prostatu v bezvastavu. Ale... asi ti to předvedu. Teplota v pořádku? Jo, jo, jo. To je paráda, holky. Já jsem měla naposledy na sobě plavky, když mi bylo 50 a byli jsme s Jardou u balatónu. Dámy, podcenila jsem látkovou výměnu. Musím se vzdálit. Ježiše, to utíkaj, Marti. Hele, všimla jsi z těch důchodců, co ráno přijeli těm autobusem? No, všimla. Byli děsný. Příšerný. Měli zrovna teď začít cvičit. Základem zdraví je přece pohyb, cvičení. Teď už je to přece jedno. Prosím. Naši poslední pacienti. Ondřej, víš moc dobře, že už s tím nic neuděláme. Dozorčí rada si přeje náš odchod, tak zkrátka odejdeme. Máme přece svoji hrdost, ne? Ještě? Já ti za ta léta děkuji. Tak dámy už odešly. Pojďte, pojďte, prdelky moje. Slekněte se, vezmete si plavečky a sejdeme se u vchodu do bahínka. Pane bože. Co to říkal? Plavky. Slyšel jsi to? No. Prý do bahínka, prdelky. Dneska budu spát asi zadkem ke zdi. Jak ke zdi? Myslím, že tebe se to netýká. Tak pojď.
Tak Slunkák, madám Slunkák, tady dneska Luďo. Luďo. Ino, Jinuško, já jsem rád, že tě vidím. Chtěl jsem tě říct, že jsem mluvil s tvojí nadřízenou a řekla mi, že ty pokoje na tom druhém poschodí jsou moc dobře uklízené. Já jsem myslel, že strom života je tvoje... Hej! Nechýt! Co si to dovoluješ? Teď vidíš, že jí to není příjemný, ne? Pane řediteli, můžete prosím na chviličku? My spolu ještě promluvíme. Chojko, co ta omáčka? Tak co pak se děje zase? Tak podívejte se, pane řediteli, neustále si stěžujete, že nefungují čerpadla. Podívejte se, co jsem vytáhl z výřivky z čerpadla. Víte, to bylo ucpaný plavkama. Plavky, prosím vás, člověče, kdyby se tam vzali plavky. No, tak tam asi ty lidi chlastaj. A to je nesmysl, to naši hosté nedělají. Tady se bude spát. A zas tam kouří. Moment, já mám něco lepšího. Musím tě zbláznit, já se z toho akorát poseru. Neboj. Cigáro to není. Je, já vím. Co to je? Zkus. No zkus. Tak si to vem. No, ježišmarja. No vidíš. No, paráda. No, trochu to rozjeď. No, víš co, Evo? Já lituju toho, že jsme jeli spolu. Že jsem nejel sám. No jo. Hlavně, že ti tví spolužáci dělají binec na celý barák. Takhle si aspoň koledujou o pěknej průšvih, víš? Za to si užijou, rozumíš? Užijou! Čau. Se nám důchodce rozjeli, co? Jsou docela hostý.
Dík, že ses mě zastal. Já ho tak nenávidím. Vyžraný, arrogantní, hajzl. Se na něj vyser. Jo. To se lehko řekne. Co bych asi tak dělala? Holka z děcáku, bez rodičů, která nemá ani střední školu. Ty jsi taky z děcáku? No. Tak to jde v klubu. Tak to není. Teda určitě, pane. Já jsem něco podobného v životě ještě nezažil. Skutečně to vypadalo, jakože za tou zdí je parta nějakých šílených fotbalových fandů, co zrovna vyhráli mistrovství světa. Takovej to byl kravál. Já se vám samozřejmě omlouvám, pane inženýre. A zjistím, co se vlastně stalo. Co se stalo, jsem vám přece právě vysvětlil, pane primáře. Jistě. My už si s tím nějak poradíme, pane Braune. Spolehám na vás. Paní primářová, já jsem v životě ještě nezažil, aby dospělí lidé, seniori, lítali v noci po chodbách, polonazí a ještě se přitom mlátili mokrýma ručníkama. Některé ty ručníky byly suchý. Poroučím se. A vůbec se nedivím, že ty vaše lázně chtějí zrušit, když tady máte lidi, kteří vám dělají takovouhle vizitku. Mauzta. No, tak abych snad začala, že jo? Víte, co je to pro nás za ostudu? Moc mě to mrzí, paní Konvičková. No tak to nám teda moc nepomůže. Já jdu radši cvičit. A vy dva si to tady vyřešte. Pane primáři, já jsem vám opravdu vděčná, že jste mi dovolil za těch podmínek se moje spolužáky přivést a slibuju, že se to pokusím pro příští večery pohlídat. Já bych vám byl taky moc vděčný. Paní Bínová. Nadechneme se. Pouštíme dech a vytahujeme se, jak nejvíc můžeme, na špičky, až do nebe pořád. Neflákejte se, prosím nás, pořádně dejte ty ruce nahoru. Pořádně, teď se budeme točit pravo, vlevo. Pravo, raz, dva, vlevo, raz, dva. Ty pupky, pánové, to je na pupky. Raz, dva, raz, dva. Abyste měli krásný štíhlý pasy. Raz, dva. Chlapáci na vozici, teď jdou cvičit se mnou. Ten se vás tady nezlucí. Pěkně do pořádku. To je dobrý šéf. No, mě už taky dobře. Už chodíme jako rybička. To je plákání.
si to zopakujeme. Jste sám. Sám jste! Ne, jsem dračice. A doufám, že dneska večer už bude konečně klid. Pa, pa. Dobrý den, tak jdeme na to. A na co? No tak Adame, co ty? Počkej, já nevím. Já nevím, co se bude dít. No co se bude dít, budeme cvičit. No ale my už jsme právě docvičili. Málem jsem z toho měla info. No, já tu chvíli počkám. No ale... tak co ty? Chcete počkám. Cvičit? No, ano, co? Jdeme. No Vlastíku, kdy přijedeš? Bohužel, to nepřichází v úvahu. Bohužel. No vidíš, tati, není to tak lepší? Takhle je naše rodina kompletní, věř mi. Jenom musíme nějak zabránit tomu, aby ti pořád volal. No nic, to zařídíte, ta Vlasta. Vlasta? Ne. To už nech na mě. Tati, tak já pádím, jo? Zatím. Ahoj. Jak jsi žila celou tu dobu? Ale tak to víš, v 90. roce mě naháněli do politiky, ale já jsem to okamžitě odmítla, protože do toho bordelu já To si tě nedivím. A hele, zjistila jsi někdy, kdo nás to vlastně tenkrát udával za Komančů? No, byl to určitě některý z našich spolužáků. Ale ty, co tu s námi dneska jsou, to určitě nikdo nebyl. No, doufám. Hele, pamatuješ si na Hendricha? Ten, co nás tenkrát vyslýchal. Představ si, já jsem ho jednou potkala a zeptala jsem se ho na to. On samozřejmě neřekl nic. Parchant jeden. Hele, já koukám, tamhle na tebe se dívá nějaký pán. Já už jsem to zjistila včera večer. Ahoj. Ty, housko, ty si myslíš, že tě v páce nepřeperu, jo? Jo. Tak to pojď zkusit, no pojď, pojď. Ty se z toho ještě poděláš, jak tě vyklete. No, jen aby to nebylo obráceně. To si no. Nechte toho. Pojď. Vidíš? Já jsem si to myslela. Ty slabo to jedna. No děkuju ti, děkuju. Tak co? Plešet na hlavu. Nedáme si souboj, co? Nebo co mě bojíš? Vyprdni se na něj. Víš, že jsi v podmínce. Posero. Tak kdo ještě? No koho mám ještě vyklepnout? Mě? Madame. Nechci ti zlomit ručičku. Neboj se, sedni. Co? No tak jo, no. Co? To je náhodou z toho včerejška. No jsem vyčerpaný, no. Nemám formu. Ah!
co je? To nemůžeš na mě počkat, prosím tě. Nemůžu. Ty se strašně... No co, co? No jdeš pomalu, no. No, já ti dám pomalu. Kdyby si šel mým tempem a nehnal se jako blázen dopředu, tak bylo všecko v pořádku. No proto. Víš co, Evo? Já už toho začínám mít dost. A čeho, prosím tě? Urážíš mě? Ponižuješ? Komanduješ? A včera jsi mi dokonce řekla, ty vole. To jsem fakt řekla? Ano, to jsi řekla. No tak asi jsi to zasloužil. Jsme tady přece proto, abychom si to užili. Jako na takové dovolené. A ty to pořád, ale pořád kazíš. Tak víš co, Adámku? Jedeme domů. Zbalíme si věci a jedeme domů. Vidím, že ti to tady vůbec ale nesvědčí. Prosím tě, řekni mi. Poslouchala jsi vůbec, co jsem ti říkal? Jo. Řekla jsem ti, že jedeme domů. Trápím se tím i já, mý důvod být smutná ty nesmíš, vždyť já mám tě stále rád. Snad cítíš, jak dýchám a blázním a toužím být tvůj. Neruším, dámy. Do práce, do práce. Tady jste. Hledám vás, pane řediteli. Já jsem nějaký Fára. František Fára. Prosím vás, jak se jmenuje ta dáma, která je tu s tou velkou skupinou seniorů? A je mi líto, pane Fáro, ale já jaksi nemohu poskytovat informace o našich klientech. Jistě. Jmenuje se paní Bínová. Bínová. Je velice sympatická. Víte, rád bych ji pozval na odpolední čaj nebo na procházku. Je to nějaká bývalá zpěvačka. Zpěvačka. Mějte se hezky. Děkuji. Ano. Tak, Miruško, už jsem tady. Tak, ano. Vlastíku, kde jsi byl? A kde máš vůbec věci? Víš, Minušku, já mám problém. Já se zase budu muset hned vrátit. Karel totiž neví, že jsem odjel. A co to s tím má společného, že to Karel neví? No právě v tom je ten Karel. A to s tím musím celé probrat. Co probrat? Je nás dva probrat, jo? Senátor se bojí, že přijde o dědictví. Ne, tak prosím tě, to musím říct. Já myslím, že takhle to není, ale abys byla připravená, chce ti volat moje sestra. A proč by mě chtěla volat? No, myslím, že by ti chtěla říct. Kdo jí dal na mě číslo? No, Karel jí ho dal, Karel ho dal. Tak já už se ničemu nedivím. Tak já ti něco řeknu. Pamatuješ si, jak jsme tenkrát spolu chodili? Aby ne.
Rozhodovala jsem se pro emigraci a ty jsi tenkrát taky takhle váhal. Nakonec si mě nechala odjet samotný. Měl jsem prostě strach. A ten máš pořád. Bojíš se cokoliv rozhodnout? Ale já teď musím odejít. Dobře, tak sbohem. Madam, dobrý den. Já jsem nějaký Fára. No a... František Fára. Všiml jsem si vás už včera u večeře. Aha, u večeře jsem si všimla pouze večeře. Vy jste tu sama? Ne, ne. Aha, máte tady muže. Ano, asi 11. Tak přátelé, mám takový pocit, že tady zbylo naše zdravé jádro. Ahoj. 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 Tak co, kolik lidí naštveme dneska? Adame, tebe stará pustila? Ano. Tak, vysvětlil jsem jí, kdo se má doma poslouchat. To brzo. Ty Mílo, ještě jsi nám neřekla, jak se z té Kanadě měla, takový letař tam byla. Docela fajn. Když jsem tenkrát musela utéct, tak jsem tam naštěstí ještě měla tetu. Myslela jsem, že se tam třeba vdám. Budu mít děti, ale nestalo se. Děti nemám. Potom teta umřela, tak jsem tam zůstala úplně sama. Aspoň jsem vás chtěla ještě vidět. No jo, kde je vlastně Gibbs vůbec? Přijede zítra. Můžu? Určitě. Já jsem vlastně ráda, že tě vidím. Potřebuju něco zjistit. Můžu ti tykat? No jasně. Jsem Ina. Inuška, to je hezké. Já jsem něco slyšela. Nebo tyhle lázně se prý mají zavírat? Zavírat? To je blbost. Jsou to nejhezčí lázně v kraji. No... Chtějí pana primáře poslat do důchodu. Do důchodu? Proč? No, protože tady nedělá kulturní akce a tak. On se spíš zaměřuje na léčbu, ale v dozorčí radě jde hlavně o peníze, takže bych chtěla show pro lidi. Říkáš show? No. Ahoj. Čau. Ahoj. Sedni si. Vypadá přesně jako můj Vlastík, když byl mladý. Takový hubenej ušatec. Strašně mi ho připomíná. Hubenej ušatec? Krásně zpíváš, ušatče. Já bych ti třeba mohla něco poradit. Počkej, my spolu ještě něco vymyslíme. Ale dneska jdu do Hajan. Bude to asi bez večírku. Dobrou. Mějte se. Včera v parku na bažantnici políbil se mě nesměle bolíci, vzpomínala naše mládí, srdíčko ti rozdová. Se
A ten kolega, co tam je teď, mě moc nesedí. Promiňte, hledám paní Bínovou. Paní Bínová je na procházce s panem Fárou. Jo, tak ona jich má víc? Chci s ní mluvit. Chci s ní mluvit a to hned. Zařídíme. A tak mě to prakticky už vůbec nebolí. Moment. Paní primářko má zlaté ruce. Ano, Míšo, no. A jsou s agenturou domluveni taky ti ostatní? No, tak to bude jistě pěkný, Míšo. Tak ať přijedou taky. Paní Bínová, venku tamhle vás čeká nějaká dáma. Ano. Dobře, pardon. Paní Bínová? Ano, to jsem já. Ale my se přece známe vlastně. Můj bratr se s vámi již nesetká. Proč pak? Protože se to nepřeji já, ani syn pana Hybša. Je tak vy si to nepřejete. Bojí se vám to říct, proto poslal mě. A nevolejte mu, bude mít vypnutý mobil. Zbohem, dámo. Pro mého bratra je zásadní rodina a její názor. Thank you.
Všechny zpěváky jsem už domluvila, tak ahoj. Míňo, co tam je za zpěváky na té akci? To je překvapení. Ale dechovka tam žoufám nebude. Ne. Já bych ti chtěl ještě něco říct. Já bych ti totiž chtěl moc poděkovat za to, co jsi pro nás udělala. Ohromně nám to pomohlo. My ti teď holka vrkáme s Evou jako hrdličky. Tak to, abychom se za půl roku sešli znova. Co do toho bych moc potřeboval, prosím. Kde jsi včera byla? Jedno? No to není jedno, já se tě ptám, tak mi koukej odpovědět. Ještě Sladku tak, že jsi to v životě neviděla. Ale mladej, nechceš se trochu uklidnit. To jsi řekl mě? Jo. Starej se o sebe, dětku. A ty mluv, já ti říkám, že čekám, tak mluv. Tak ti nepusím, já jsem ti říkal, že je konec. Další dědek, já jsem zapomněl, že jsem blázník, potřebuješ přebalit? Potřebuju, aby jsi pustil. Vypadni. Ne! Pojď s náma na panáka, tam to bude veselější. Tak je nám dětka. To víš, taky to nebylo jednoduché, taky to bylo všelijaký ten život, čo všelij kut. Je, paní Bínová, můžu? Děkuju. Dámní paminky. Podívej. Hendrik, je to možný. Ty blá. Něco si přejete? Jste to vy? Je to možný, že ty svině přežijou všechno? Tak na tohle jsem já čekala 40 let. Co si to dovolujete? No, budu si stěžovat. Já si počítám. Tady. A teď jo. Tamhle toho byste měli fackovat. Kam jedeš? Františku, můžeš mi k tomu něco říct? Ta fatřila fatřila mě tam proti. Nejvtipnější člověk, který ho znám a nedokáže si nic vymyslet. Já myslím, že už tě pán Bůh potrestal dost. Byl za mé renz a měl za mé rán.
neměl jsem rodinu, neměl jsem děti. Měl jsem jenom svoji práci. Kterou jsem miloval. Umřel bych. Já jsem nemohl dělat to, co na ní. Teda, Láďo, koukni, tady by se dali dělat věci. Myslíš? Jo. Slyšíš to? Jako když někdo šuká. Jo. Zasni! Prosím? Zasni do prčic! Už se opadili. No pojď. Ahoj, Martine. Ahoj, promiň, prosím tě. Já znám všechny tvoje písničky. Jo, tak to je fajn, já taky. Tak si potom společně můžeme nějakou zaspívat. Ježiši, ale opravdu, nezapomeneš na mě? Ne, ale já teď musím jít, já ještě vystupuju. Dobře, tak se měj. Pánové, moc vás tady vítám, jsme rádi, že jste přišli a pobavili se s náma a budeme dělat různé hodinky. A nyní vystoupí Míša Nosková se svojí písničkou Pro pár nic. Ještě před nedávně Míša byla těhotná, škoda, že jste si ji užili, kdy byla dva v jednom. Pro pár pro těch pár odříkaných frází, není nic a teď mi tu scházíš, čas šel na dlouho spát. Pro pár chyb beru střípky prohraných přání, všechno smíchu zoufale brání, hledám ho těmu ze snů a v duchu ti říkám. Zdá se, že se staroušci dobře baví. Jsou to jenom starý blázni. Já bych neřekla, že jsou to starý blázni. Viděla jsem tam několik členů dozorčí rady a pár důležitých lidí z města. Večírek se vydaří. Jestli si myslíš, že to nějak dokáže změnit rozhodnutí rady, tak věř, že ne. Pořád jsou to jenom 80letí staříci, kteří nic nezmůžou. Jsou to jenom starší blázni, jako seš ty. Stíny duše krouží, kolem sebe touží, vzdát se v nároč představá. Já se v nebi ztrácím, s tebou zpět.
Dobrý večer, můžu vás vyrušit? Dobrý večer, dobrý večer. Co vás tady nejvíc dostalo, co se vám tady nejvíc líbí? No tak co se mi tady dostalo? No je to tady moc pěkný a moc se mi to líbí. A to jako budu v televizi? A zítra večer, po večerních zprávách. Je, tak to, abych někoho tam od nás pozdravila. Nazdar, Andulko, Boženko, ahoj, tady jsme na výletě, ahoj. Zapomněla jsi na Mařinku. Mařinku, ahoj. Ale pořád ne, prosím tě, přestaň mě už konečně otravovat. Ale vždyť já ti to říkám pořád. Vidíš tady snad někoho bez kravaty? Máš brejle, ne? Tak se rozlídni. To je pěkná symetrika. Každej pořádnej chlapán. To si ale říkal ty opět. Ty jsi taky symetrika. Ale ne až taková. Víš co, Adámku? Co je? Pojď mi radši něco koupit k pití. Pojď. Dobře. Ale chci bublit. Vážení přátelé, teď mi dovolte, abych vám představila někoho, koho jste tady už možná viděli, ale v poněkud jiné roli. Z prvních lásek zbyly jenom dopisy, z druhých už i nějaká ta fotka, ze třetích rozmaru plné procházky, prošlapaných polobotkách. Chci tě takového, jaký jsi, řekla dívka se startovním číslem 4. K naší lásce chybí už jen podpisy a já vím, kam ta holka míří. Čtvrtá láska v pořadí v srdci mém si zařádí. Už jsme spolu řadu let, na naší lásku jsme si zvykli, tam, kde je vůně života, racek se z nebe chichotá. Nemáme si co rozmýšlet, žijeme spolu, jak se dá. Na abonentní cykle. No já doufám. No to se má vymyslet. Dobře. Je to tady moc hezký. Můžu vás pozvat na taneček? Ne! A dejte jí pokoj. Já to pozoruju delší dobu, jak pořád po ní koukáte. Promiňte, ale s kým mám tu čest, prosím? Já jsem její snoubenec. Já po ní nekoukám, já jsem nějaký Fára, František Fára, a jsem pojišťovacím makléřem společnosti Satum Check. Pracuji tedy jako zprostředkovatel pojištění a chci tady s paní Bínovou uzavřít pojistku. Vlastně s vámi se všemi. Tak, vidím, že paní Bínová má tady mnoho přátel. Sama jste říkala, že máte 11 mužů, tak jsem si myslel, že by to mohl být dobrý obchod. Pojišťovací agent. Makléř, prosím, makléř. A já ho málem začala balit. No, já jsem nevěděla, že přijedeš, ale rozčlit se umíš. Poručím se. Naštval jsi mě, no. Můžu s tebou mluvit. Nešla byste si hodit
hrbem, mladá paní. Prosím. Díky. Já nevím, jak se mám teď zachovat. Co do mě vlastně očekáváš? Promiň, Mílo. No, to jsem ráda, že ses konečně rozhoupal. Ten náš život nebyl úplně tak špatný. Abych byl upřímný, byl takovej, jaký byl. Díky tobě. Prosím tě, ty mluvíš, jako neby si měl zítra umřít. Já teď mi to došlo. Tobě došly prachy. Kdyby ses tak nerozčilovala kvůli těm kravinám, co jsme dělali s Lubošem, tak by to nebyla taková sranda. Jo, ale prachy došly. Ach bože. Ty seš takovej můj vůl. Jo. Jo. Jsem vůl, ale šťastný vůl. To se nám ten večer ale povedl. Dneska vám to moc sluší. Ježiš, děkuji, to smadne. A ani z vás nejsou cítit cigarety. Moc o tom nemluvte, nebo na ně dostanu chuť. Měla obrovský úspěch. Jo. Jak jste ty lidi sem dostala? I média jsem tady. Mám ještě nějaké kontakty z práce. Ale to je přesně to, co po nás chtějí. Myslíte, že by se podobné akce a koncerty mohly provozovat tady pravidelně? Určitě se domluvíme. No tak, to já vám moc děkuju, paní. A pojďte taky na chvilku mezi nás dolů. Ale kde pak? My dáváme se ženou nahoře nové termíny dohromady, protože to, co se přihodilo, to je blesk z čistého nebe a to díky vám. Díky vám. Tak přátelé, prosím, autobus je přistaven. Mějte se krásně. Naschle. Myslím, že tvý dny jsou sečteny. Paní Dínová, tak jak? Jste spokojená? Byla jsem velice spokojená. To jsem rád. Paní Dínová, dovolte, abych vám blahopřál. Děkuju. Byl to překrásný večer. Já si na vás vzpomínám ještě, když se zpívá. Líbila jste se mi. No, to jsem ráda. Paní Hraběnko. No, říkejte mi, paní Hraběnko, říkejte mi starý blázne. No, ale starý blázne, to si přece o nás myslíte, ne? Jak bych si to o vás mohl, to přece to nebylo na vás. Radši se neptejte, buďte tak laskav a jděte. Dáte si chlebíček?
Mě by ohromně potěšilo, kdybychom mohli podobné akce pořádat každý měsíc. Pojďme se spolu domluvit. Primář souhlasí a vzali by i toho mladíka, co zpívá. No fajn. Ano? No tak jsme domluvení. Pardon. Prosím, prosím. Co se stalo? Díky tomu výletu umřel šťastný. Jaký to tam bylo? Jako v rakvi. Ale prosím tě, nerouhej se. Ale jako furt to vyšlo, ne? Všichni to uvěděli. Já jeho, ty jsi číslo. Jakouhle ptákovinu by si nevymyslel ani Luboš. A to je co říct. Do práce, do práce. A v duchu ti říkám, vlny přístavu sílí. Dobrý den, já si jdu pro maminku. Zdravíčku, sousedé, jak se máte? Dobrý den, děkuji za poptání, v pořádku.
Jako malá holka hrála si na dámu a jako velká chodila spát k ránu. Ty jsi byl můj nový svět, jenže já chci všechno hned. Snídám ráda na stříbře, častěji na mastném papíře. Je málo chlapů, co se nestratí, 10krát to dobré zlým ti oplatí. Směju se a brečím navzdor srdečním křečím, jsem atrapa pro pány. A místo fénixe pírko od vrány, láska často bolí jako rána holí, jak studená sprcha někdy v koutě vříská, jako stará mrcha. Ráda tě zas potkám na čaji, šeptáme si slůvka potají, patříme k sobě jak zločin a trest, a tak se ptám, sejdeme se v šest. Sejdeme se v šest. Směju se a brečím navzdor srdečním křečím, jsem atrapa pro pány. A místo fénixe pírko od vrány, láska často bolí jako rána holí, jak studená sprcha někdy v koutě vříská. Chci zas cítit tebe těsně vedle sebe, jako ptačí peří, které někdy pálí a někdy taky sebe.